Takže na levé straně Gabriela Zachová. Michal Pospíšil. Tomáš Jun. Prosím, rozhodčí, zahajte utkání. Ale já jsem se nekoupil ještě do balónu. Ne, v noze to se nezapomíná. Ale taktika dobrá, taktika dobrá. Ale to pěkně nezapomeň, může. Samozřejmě, že X let se trénují výzvěrem. Takhle je to dobrý. Nebo koukal od nás.
Máme
příprava. Do kopy se žen, hned zahadíme. Reprezentantky Shatsungu Gyakshi zachové na bloku a znamená to 3
set body ve druhém setu pro holky. Krásně, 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 kr
já fotel se snažím nemá. Holky, pojďte se, stavte se. Až tak, já to se uvidíme.